Ahoj, všechny vás zdravím a vítám vás u dalšího videa. Jak už vidíte sami ze hry MX Bikes, my se nacházíme na trati neboli na compoundu Sandbox. Je to teď asi momentálně moje nejhranější trať, moje nejhranější mapa. Těch tratí je tady samozřejmě víc, jak už asi někteří z vás znáte tenhle ten compound a pro ty, kdo ho neznáte, tak dneska představím. Tak dá se tady spoustu variant, dá se tady to natrénovat opravdu hodně. A doporučil bych tady tu trať, nebo tady ten kampan hlavně nováčkům, protože zdejší tratě nejsou těžký. Nachází se tady i dvě supercrossové tratě, což si myslím, že je taky super na naučení nějakého toho supercrossu, který tady ve hře, jak dost dobře všichni víme, je hodně těžký a už je potřeba, abyste zajeli nějaký čistý supercross, tak je potřeba fakt už jako lecos umět, takže jsou tady dva supercrossy. No a je tady dá se říct jedna trať, která se dá jezdit daleko více variant, tak mám pocit, že tady těch kombinací, že jsou tady čtyři, pokud se nepletu, čtyři kombinace. My si dneska ukážeme taky to nejdelší kolečko, který spojuje všechny ty tři kombinace, všechny ty tři kombinace dohromady a vždycky uvidíte takovou jako cestičku bokem, kde jsou kužele, tak tam je právě jedna z těch variant. My se za chvíličku do jednoho z toho místa blížíme, právě tady, tak tady se dá to zkrátit, když pojedete tudyma rovně, tak nepojedete tuhle tu sekci, kterou my si ukážeme, tady tu zadní část. Takže jak říkám, dá se to hezky, i právě v tom, když si vybíráte trať, tak dá se to hezky jako vymezit to, že chcete jezdit určitou částí trati, kde se vám samozřejmě bude počítat i kolo. A nebo jestli chcete jako full, jako máme teďka tady my, full kolečko, kde jezdíte úplně všechno a nevyhýbáte se ani jedný z té motocrossové části. Která mě baví asi ze všech nejvíc, protože samozřejmě tím pádem, jak ona spojuje všechny ty části dohromady, tak je to asi jakoby nejzajímavější, nejzábavnější, ale pokud vám třeba nejde nějaká ze sekcí, tak jak říkám, můžete si to oddělit tím, že si vymezíte prostě jenom jednu sekci, kterou si můžete jezdit do kolečka dokola. Ono to samozřejmě jde i takhle v tom full pro, ale neměří se vám to kolo, neměří se vám ten čas jednotlivý ty sekce, ale tím, že vy si vlastně zvolíte, že chcete prostě tuhletu celou část, tak se vám měří celá ta část, ale zkrátit se to samozřejmě dá, ale jak říkám, nebude se vám to daný kolo počítat. Kolo je to docela dlouhý, já musím říct, že když si tady takhle spustíte, nebo vlastně dáte si všechny ty části dohromady, tak kolo je to docela jako dlouhý, já musím říct, že dávám jako hodně zabrat a i přesto, že můžete se třeba jako říct, že ale pojedu teďka tady hranu a pojedu tady 20 kol, tak věřte tomu, že to bude trvat docela dlouho, protože jak říkám, tak to plnohodnotné kolo se všema těma sektorama opravdu jako po 2 minuty asi ani nejde dát, to si myslím, že úplně jako nereálný. Takže určitě asi doporučuji celý to kolo, ale můžete samozřejmě si vyzkoušet jednotlivé ty části, kde si můžete potrénovat, jak říkám, spoustu jako úseků, které vám nejdou a tím pádem můžete si i ty časy různě porovnávat a měřit, což je fajn. My se na chvíličku budeme běžet tady do posledního sektoru, kde konec konců vidíme tamhle v dáli na tu oranžovou pasáž, tak to je jedna z těch supercrossových tratí, tady je pod tyhle ty pravý straně, tady je jedna z nich a potom se nachází druhá, která je trošku v jiný části, ale úplně ne tak daleko, která je právě tamhle zase. Takže dá se říct, že ty supercrossové tratě jsou vedle sebe, ale jsou trochu jako v jinačích těch rozích té mapy, nebo jak bych to měl říct, prostě v jinačí té části. Tak tady je jedna z nich právě a tady je vedle ta druhá. No a tady už je finish a další kolo tady na Sandboxu. Kdyby se samozřejmě měli zájem o tuto trať, tak jenom připomínám, že je to placená trať na MX Bikes shopu. A abyste to nemuseli hledat, tak máte dole v popisku pod videem už tradičně odkaz na trať, takže myslím si, že celý tady ten compound stojí něco okolo, pokud se nepletu, něco okolo $2, takže za nějakých 50 korun máte velice výbornou trať, jak říkám, jak pro nováčky, tak i, taky pro zkušený hráče, takže jak říkám, zajistí tady úplně všechny dovednostní kategorie za mě a je to prostě super místo a jako fajn na trénování. Jak říkám, nejsou tady žádný těžký pasáže, já se tady stále učím jako najíždění do těch zatáček, kde se snažím prostě trefovat ty koleje,
což se mi v nějakým jako rychlým tempu zatím jako nedaří. Další chyba. Takže tady já takhle trénuji právě ty nájezdy a podřazování a různě jako dobržování do těch zatáček. Protože tady je dobrý to, že tady ty nájezdy do těch zatáček nejsou rovný. Máte tady ty hrboly, ty vybrzdovací hrboly a vy se musíte naučit dávkovat přesně tu brzdu tak, abyste nepřepadli, tak, abyste nestráceli zase spoustu času. Takže jak říkám, zdá se to, že je to tady lehký, ale můžete mi věřit, že vás to jako opravdu leco z vás to tady jako naučí a prověří. Tak já tady hlavně musím, myslím si, že ani tady to kolo se jim počítat nebude, protože já jsem tam něco málo zase asi přejel bokem. Mezi ten, a teďka konec konců taky. Tady je docela náročný, pro mě to trefí, já už tady jdu po několikát, opravdu věřte mi, že těch kol tady mám fakt jako najetejch hodně. I přesto, že to tak nevypadá, tak opravdu se snažím nějakým prostě jako i třeba pomalejším tempu to tady trefovat všechno. Tak pořád mám některé úseky, který nemůžu za žádnou cenu jako trefit. Třeba ten úsek na ten vnitřek, tady má furt tu tendenci se mi to zaklapávat a přetáčet, takže tam já prostě trénu nájezd do toho ostrýho apexu, tady zase náročný to docela rozeznat ten skok, kde jsem to trefil docela slušně teď, takže hezky teďka na kameru se mi to podařilo. A teď co jsem to docela vychytal, tady si zkouším nějaký ty dipíky, ty dvojáky, ty trojáky, nebo ty lavice jsou tady velice jako jednoduchýho charakteru, jednoduchýho rázu, takže opravdu, pokud chcete i trénovat VIPy, tak si myslím, že úplně v pohodě, pojďte se na to, jak hezky nadvypade na Yamaze. Design od Izixe, takže tím pádem já samozřejmě zapomněl Izixovi ještě poděkovat. Design od Izixe, takže na Yamaze 250, design by Izix, tady krásně nadvypade, to všechno trefujete úplně v pohodě a s přehledem, takže ty skoky jsou tady jako jednoduchý a jak říkám, dá se tady toho nacvičit na těch skokách taky docela dost, takže nejenom zatáčky, ale i ty skoky. No a tady třeba dát vnitřek je docela pro mě jako výzva složit to tam všechno, jak to tam má být. Teď mě tady docela rozhodilo, takže já jdu zase bokem a už tady nebudu rozjet do této sekce. No tak teď tak jako super crossovým stylem se mi podařilo hezky tu pasáž proskočit. Tady budu dlouhej, je to tak, já jsem to zaskočil až moc. Takže to asi k tady té hlavní trati, možná bychom si mohli zkusit ještě jedno kolečko, že bych ho zkusil trochu ostřeji, jestli se mi podaří jako nespadnout, tak to bychom si mohli a pak bychom se mohli jen tak jako v rychlosti podívat na ty supercrossové tratě, protože ty vím, že i některý z vás taky zajímají, takže ty supercrossy, já jsem teda jako nevědu, protože to je prostě nad moje dovednosti, nad absolutně můj jako skill, který já tady MX Bikes mám, takže ty supercrossy jako ty jdou úplně mimo mě, ale občas jsem tam si to prostě vyzkouším, abych si připomněl, jak moc těžký to pro mě je, jak moc technická disciplína to prostě pro mě je, takže supercrossy si ukážeme jenom jak vypadají, nebudem to tady na ně nějak jako extra drtit, protože to asi co vyjezd, tak to pát a věřte, že je to ještě horší než tady motocrossu. Ale jak říkám, zase na druhou stranu ten supercross je to taková jako výzva, je to prostě výzva se to naučit a jako je to takový zase další jako level pro ty z vás, kdo třeba máte jako v malíku už motocross a už vás to nějak jako nebaví a říkáte si, ty já už z toho motocrossu umím prostě všechno, mě už ten motocross jde, tak další takový jako mezičlánek je prostě ten supercross, to je úplně o ničem jiným, je to úplně někde jinde a jak říkám, jako to odděluje takový ty top jezdce od těch dobrých jezdců, to jestli umíte supercross nebo ne, protože to opravdu těch lidí, kteří umí ten supercross je ještě méně než těch lidí, kteří umí motocross, takže supercross je další štace, další meta. Já popravdě, teď jsem tady zabrzdil moc, to se přesně o čem jsem mluvil. Já popravdě nevím, jestli se do toho supercrossu někdy jako podívám, jestli supercross budu vůbec někdy jako jezdit, protože supercross, jak říkám, je úplně nad moje chápení. Já tady sotva krotím 250 na motocrossový trati. Takže myslím si, že já do supercrossu s mým počtem času na hraní teďka momentálně asi nikdy jako nedospěju. Ale jak říkám, je to výzva, je to challenge takzvaně pro ty z vás, kdo třeba fakt vás motocross nebaví, nebo umíte motocross už nějak jako na nějaký dobrý úrovni, tak si myslím, že ten supercross je fajn zase nějaký další postup k tomu se tady v té hře jako zdokonalovat. Takže to je takhle třeba můj názor se týče supercrossu.
a mě a tak jako všeobecně nějakého celkového pohledu, které já na ten Supercross mám. Tak, my za pár momentů budeme vyžít do toho posledního sektoru. Se tady snažím, kde pak, je to samej pád, jak začnu zrychlovat, tak je to samej pád, samozřejmě ty koleje tady trefovat není pro mě žádná sranda a i přesto, že mám nahráno asi nějakých 212 hodin, tak jako je to pořád zabíračka. Ale třeba tahle pasáž je jako docela příjemná, i tady ta lavice taková jako jednodušší, nekope ani moc do výšky, takže tady je to taky v pohodě, tady si zkusím podřadit na dvojku a nějak plnilo to tady projet, no, nebylo to úplně jeden z těch ideálních projezdů. Tady zkusím venek, že... jo, docela jsem se tam vešel, dejme tomu, že by to asi dopadlo. Tady už mi to nedopadne, tam jsem vyjel moc, takže... Tady už jsme to neskočili, no a tady zase vidíte ty arboly, to je velice složitý, tam si to musíte prostě hlídat, abyste to nepřepálili na těch brzdách a... Už takhle velice příjemný skok, který opravdu nese hezky do výšky. Ale vy ho trefíte úplně v pohodě. Tady taky je potřeba to úplně nezaskočit. No a tady zase další z těch série těch trojáčků, kde já budu asi dlouhej. No, tady mi to nevíde. Přesně tak, to jsem přesně čekal, že jak budu dlouhej, tak tam už mi to nevíde. To tady zkusím takhle opět, aby jsem tady úplně nějak jako nezdržoval. Další ze skoků, takových těch trojáků, teďka trochu na svíčku. A teď lehký brzdy a tady to budeme otáčet kolem nohy. Už máme takovou lehkou větou kolej. Je takový mírný skok do dálky. No i, no nedá se to úplně říct skok do dálky. Já jsem docela přebrzdil. Takový hop. Tak jsme to tady nezaskočili. Tady ta pasáž mi hodně baví, když ji trefím takhle přesně, jak jsem ji trefil. Tak je ta pasáž jako hodně zábavná. A dá se docela jako stylově skočit, si myslím. Takže to se mi docela teďka podařilo i teďka po zadním kole tak jako projet. No a já to asi nebudu uzavírat to kolo, no dojedeme to, už nám přece zbývá kousíček do dojetí, dej toho kola, kodneme se na ty supercrossy. Tady taky se rozjezd není úplně zadarmo, ale jsme nějak zvládli. Tady je ten skok do dálky, taky ten větší a tady zase brzdy. Taková dvojzatáčka, dvakrát lomená, velice taky příjemný a technický místo. No a tady je cílová lavice a opět zase tady start a nájezd do dalšího kola. No, k těm supercrossovým tratím. Tady je právě jedna z nich, to je taková ta bílá, jak já tomu říkám, tak to si jen tak můžeme jen tak jako projet. Jsou tady taky velice zajímavé jako úseky, které jsou těžké, tady ty ostré rolety si myslím, že nebudou vůbec žádný met na nějaký to projetí si myslím jako. Takže to jen takhle, k tomu vidíte, i přesto, že jedu pomalu, tak jsem tady z toho vyjel. Měřený kol máme 4 minuty dokonce. Na tý full trati. Zkusím něco jako projet, ale je to hodně do Kristiánek, je to hodně do svíček. Čím takhle spíš pro zajímavost. Tak na to asi nemáme rychlost úplně, si myslím, je to tak. To bude velice tvrdý dopad a je to tak, je to tak. Zkusím to spíš jako projet, aby nám to dávalo nějakou hlavu a pat, abyste viděli i, jak je tady tvořený ten supercross. Jsou další taky proskakováky, taky rolety. Tak, tady a... Je, vidíte, že třeba tadyhle ta supercrossová trať je to docela dlouhý, jako myslím si, že tady taky zabere kolo pár minut, že to nebude jen tak jako rychle odjetý. Musím to aspoň rozjet na tenhle ten skok. Jo, tak ten bychom si mohli dát, tak to bylo dobrý, to bylo slušný. Z toho mám docela radost. No a teď jsem se tady jo, teď tady ježíme sem. Že vidíte, to velice jako dlouhý supercross. To jsem měl tady na hranu, na to se byl docela rozjetej. No a tady to je právě na nějaký další skok. Který, jo, to byl další takový ten supercrossový, typický supercrossový troják. Který tady je a myslím si, že se budeme blížit do toho, kde jsme najeli. Je to tak. No, takže to vidíte, za mě to nemá vůbec smysl, ale chtěl jsem vám to právě ukázat. A my takhle plynule přejedeme právě na tu, na ten oranžovej. Který se nachází tady, já doufám, že teda trefím směr. No a to je právě ten druhý supercross, který jsme mohli vidět právě z tady strati od té louže, která je tam po pravé straně. Je to velice těžký to odskakování od těch lavic, to si myslím, že asi jeden z nejtěžších prvků v supercrossu.
Tak já si nám to taky láme do takového jako písku, ale to nebude trvat moc dlouho, ten tady za chviličku končí, jak můžete vidět, tady se to tak jako mísí, hlína, písek. To je jeden tady úsek z toho písku. Tak a tady najíždíme opět na nějaký odskakovací rolety, které tady jsou, které navazujou na nějaký ten větší troják, jak to vypadá, tady je cíl, je to tak. Dvoják dokonce, takový delší, o dost delší teda. Tady je zase prostředí startu a tam jsme mohli vidět i cíl na tom skoku. Tady to zase potřeba tu motorku si srovnat. No, na mě to jsou hodně ostrý rolety, takový rodeo trochu, chtěl jsem to zkusit, no, nepodařilo se úplně. Tak a tady vyjíždíme do té zadní části, která tady je. Tady vypadá následně, opět vidíte, jsou to opravdu jako hodně technický supercrossy. A to budu krátkej, ale ustojím to. Jo, tak aspoň něco jsem tady skočil. Tady taky. O, ale podívejte se, možná ze mě bude supercrossový jezdec. Ne, tam už jsem byl zase dlouhej. Ale jako no, trošku pasáž jsem si teďka dal, tak z toho mám trochu radost. No a tady na tenhle ten track už zase nebudem rozjetí dostatečně. Možná, že i spadnem, je to tak. Se vrátím zpátky do směru. Že další trojáček tady, tady takovej dvojáček, tady to chce asi hodně přibrzdit a zase jsme tam, kde jsme vyjížděli. No, depak, není to úplně moc, nic moc pro mě. Takže dámy a pánové, tohle to bylo představení compoundu Sandbox. Vy jste viděli právě full kolo té motocrossové části, který si můžete různě kombinovat, jak říkám, jsou tam asi 4 varianty těch kratších kol a viděli jste právě představení těch dvou supercrossů, které tady jsou. Takže jak říkám, super mapa, super compound, jak pro nováčky, tak i pro prostě pokročilý nebo velice vyspělý jezdce, takže všem doporučuji, odkaz na tuhle trať máte dole v popisku pod videem. Já se teda sám budu loučit, doufám, že vás tady to video bavilo. Pokud se vám video líbilo, dejte like nebo odběr, jestli ho nemáte na tomto kanále, anebo se nově můžete stát členy tohoto kanálu. Mějte se krásně a motocrossu zdar. Ahoj.